Zatímco třeba bio a fairtradeové potraviny už nejsou v obchodech ničím neobvyklým, ekologicky a eticky šetrné textilní výrobky si cestu na trh teprve razí. Zatím je nabízejí spíš menší firmy. Není možné ten biotextil považovat právě jenom pouze za marketing, protože málo komu dochází, že při zpracování bavlny, případně i jiných materiálů, dochází k výraznému znečištění přírody. Při pěstování bavlny se používají pesticidy. Přírodu znečišťuje taky třeba praní a barvení látek. Je přitom možné využívat ekologičtější postupy. Například tahle vesta je vyrobená z biobavlny a bílý plyš vznikl recyklací PET lahví. Nejde ale jenom o životní prostředí. Většina textilů se vyrábí v Asii, kde mají pracovníci často velice špatné podmínky. Je to vlastně od neúměrné pracovní doby, špatně placených míst, neplacených přesčasů. Lepší podmínky se snaží zajistit společnosti, které prodávají oblečení s certifikáty Fairtrade. Certifikace Fairtrade a bio pochází od nezávislých organizací, které provádí nezávislé audity. Častokrát taky ve spolupráci s neziskovými organizacemi místními přímo v tom místě výroby. Organizátoři taky chystají vůbec první českou přehlídku ekologické módy. V dubnu doprovodí pražský mezinárodní veletrh Biostyl. Antonín Šimůnek, Česká televize.